chtěla popovídat o tom, jak se starat o srst. Co vůbec srst u toho psa dělá, jestli má nějaký význam a tak podobně. Srst má obrovský význam v termoregulaci zvířete, což znamená, že pejska srst chrání před zimou, v zimním počasí a v teplých dnech zase před UV zářením, plus dokáže ho ochránit před nějakým poraněním, nějakého poškrábání. Pes se nedokáže ochlazovat pocením jako člověk, protože jeho potní žlázy jsou v minimálním množství, a to ještě zejména na tlapkách, což tedy psovi neumožňuje to, aby se zvládal ochlazovat jako my. Jeho hlavním mechanismem ochlazování je právě pomocí odpařování přebytečného tepla, a to pomocí zrychleného dýchání. Klidová dechová frekvence u pejska je 10 až 30 dechů za minutu, a pokud se pejsek dostane do jakéhokoliv přehřátí, tak se dostáváme na frekvenci až na 250 dechů za minutu. Jak už jsem říkala, tak srst má významnou termoregulační funkci, což znamená, že je nějakým způsobem pro pejska nezbytně nutná k tomu, aby mohl spokojeně žít. Čemu bychom se teda měli vyvarovat, tak je nevhodné stříhání pejska, nevhodné holení srsti, protože pokud bychom něco takového udělali, pejsek se dostane velice rychle při letních teplotách do přehřátí a může z toho i odpadnout. A zároveň při špatném počasí může dojít zase u pejska k prochladnutí. Dále se může stát to, že se pejsek spálí od sluníčka. Tady tu větu jsem říkala asi 3x, nebo 4x. Pokud ale máte pejska po nějaké veterinární péči, po nějakém veterinárním zákroku, kde bylo nutné srst oholit, tak byste pejska měli neustále kontrolovat a chránit ho před UV zářením. Zároveň tu vyholenou část můžete mazat opalovacím krémem, aby ta kůže byla aspoň nějakým způsobem chráněná. A teď se dostáváme k části, která bude určená Faně a nám, jak se staráme já se starám o její srst. Říká se, že by se srst měla vyčesávat jednou týdně. Já jednou týdně schopná vyčesávat srst nejsem, ale vyčesávám ji podle aktuální potřeby, jak se mi ta srst líbí, a pokud je prostě potřeba vyčesat, tak vyčešu. Vyčesávám klasickým hřebenem, je to značka Kay, a seženete ji v super zoo, kdybyste chtěl. Stojí, nevím, asi 140 korun, jestli to nezměnili. Já vlastně tady ten hřeben jsem kupovala, když jsem si pořizovala Faňu, a od té doby ho mám. Takže mám jich víc teda, což můžete vidět ve videu Naše výbava, nebo já jsem dám link. A tam je uvidíte, ale všechny, ale tady tím vyčesávám, já si myslím, že by to mohlo být vidět, dobře, ale tady tím vyčesávám pořád. A ještě se mi nestalo, že bych s ním byla nějak nespokojená, nebo že by se nám něco s ním stalo, nebo fajně, nebo tak. Každopádně každá srst si vyžaduje svoji péči, svůj, řekla bych, i dobrý hřeben, protože zase třeba furminátor není dobrý používat na všechny plemena. Já bych si třeba furminátor na Faňu nevzala. A kdy koupeme? Koupeme zase, když je to potřeba, když už se mi zdá, že by to koupání za to stálo, nebo když přijdeme zvenku, někde se zašpiní, ale vyloženě hodně, že od bláta, od všeho možného, tak ji vykoupu. Zase není dobré, když pejska často umýváte, protože v té srsti jsou nějaký mazový žlázy,
ta srst potřebuje nějakým způsobem fungovat a těma šamponama to můžeme pořád a pořád narušovat. Takže opravdu já umývám vlastně jenom, když je to vyloženě, nebo sprchuju, když je to vyloženě potřeba. Ještě jsem chtěla říct vlastně, jaký povolený zbarvení border collie je k uchovnění, ale to bych si asi nechala na jiný video a tady to bych udělala jenom vyloženě péči o srst a význam srsti. Takže to by bylo za nás asi tak všechno. Doufám, že jsem všechno řekla, pokud bych na něco zapomněla, nebo vám se zdálo, že jsem na něco zapomněla, chtěli byste se se mnou o to podělit, napište nám to do komentářů, na všechno reaguju, za každý komentář jsem ráda. Budeme moc rádi za jakýkoliv komentář, like a odběr samozřejmě, aby vám neuteklo žádné další video a my se budeme těšit u dalšího videa. Tak zatím ahoj.